televize Nova uvádí Čarodějka Tara. Tam, kde žije vampíři, lukovlaci a nestvůry, rakot a kouzla, alchymie, velká síla, sama nemůžu bojovat a kouzlit navždy pro sílu zrozená čarodějka. Taradanken, taradanken. Neposlušný upírek. Ta děsná upírka utekla. Ale určitě to ode mě schytala. S tou si to vyřídíme později. Mr. Chem chce, abychom toho malého dostali někam do bezpečí. Hrk! Fafnir, mrď se co nejrychleji zpátky. Ten mě ničí. Via Transportus! Ta bláznivka s těmi kladivy mě skoro omráčila. Prokletá kouzelnice! Ale za to mi všichni zaplatíte, vy strážci země. Sice jste mi teď mého vězně ukradli, ale já ho dostanu zpátky. Najděte ho! Rychle! Galante, tohle mi radši zítra během zápasu nedělej, nebo moje utajení vyjde před ostatními najevo. Asi tě nechám v šatně, ani nechci pomyslet, co by tomu řekl mistr Chem a... Chcete, abych dostala infarkt? Vyděsil jsem tě? To nechápu. Ještě ráno mi všichni říkali, jak dobře vypadám. Kdo všichni? Třeba nějaká krásná dračice? Mám pro vás misi, Alfa týme. Dneska? Dneska mám ten velký zápas. Tohle je Cole Tempoš, prezident Kraslavie. Země upíru v jinosvětě a jeho syn Vlad. Toho hocha unesli. Jedna naše stará známá, která chce vydírat jeho otce, ho odnesla na zemi. Upírka Sirina. Naštěstí včera v noci se beta týmu podařilo tu odpadlou upírku překvapit a zajatce vysvobodit. Takže konec dobrý, všechno dobré? Ne tak úplně. Sirina má v jinosvětě spojence. Dokud nebude za mřížemi, bude podle mě bezpečnější nechat Vlada v ochranné péči na zemi. Přesněji tady v zámku. Vy... budete jeho tělesná stráž. Spíš jako jeho chůby. Ha, to znamená, že na ten zápas můžu jít. Jen toho netopírka musíme nechat tady. V zámku se mu nic špatného nestane. Neberte tu misi na lehkou váhu. Jestli se tu prezidentovu synovi něco stane, draze to těm upírům zaplatíme. Taro Duncanová. Mladá dámo, jak to, že jsi mi zapomněla říct, že dnes k snídani očekáváme hosty? Omlouvám se. Během kouzla transportu s mou pozornost narušil tenhle sobecký blbeček, který nemyslí na nikoho jiného než na sebe. Ty jsi blbeček, ne já. Je to tady děsný, děsně ošklivý. A tahle ženská je děsně stará. Jestli se ještě někdo opováží říct o mně, že jsem stará, čeká ho takový levitus blokus, že na to do smrti nezapomene. Omlouvám se za ten uvítací výbor. Babička má prostě těžký rána. Tak tohle, to je Vlad. Pozdrav se s Alfa týmem. A když máme formality za sebou, já mizím, protože pořád ještě hledáme Sirinu a Fafnir je na to sama. Takže zatím via transportus. Ten nějak spěchal pryč, nezdá se vám? Ahoj, Vlade, já jsem s Perou. To je ale blbý jméno. Můžu ochutnat toho psa? Psí krev jsem ještě nikdy nepil. Ochutnat něco, pak jsem nějaký hot dog?
To je Manitou, můj pradědeček. A ničí příbuzní se tu ochutnávat nebudou, jasný? Je to tady děsný. Já se nudím. Já bych tě naučila hrát basketbal. Vy je aparitus! Takový kouzla bys ještě neměl zkoušet. Jsi na to ještě malej. Já nejsem malej. Pane Vrbo, ušpinila jsi mi pana Vrbu. Co je to tady za randál? Oni si začali. Mladý muži, začnem tím, že se vykoupeš. Via Levitus. Ne, nechci se koupat, koupal jsem se loni. Taro, máš v pokoji hovor. Čem mě informoval, že v zámku dohlížíte na bezpečí mého syna? Kde je Vlad? Vlad se koupe, pane prezidente. Koupe? Ale koupal se už v loni. Každopádně nejsem zrovna moc nadšený, že je nucen setrvat na zemi. Čemu vy můžete důvěřovat? Dobrý upír nedůvěřuje vůbec nikomu. Jestli mému synovi někdo jen skřiví vlásek na hlavě, udělám z vaší planety vesmírnou kůlničku na dříví. Řekněte Vladovi, že zavolám později. Jestli to myslí vážně, budu muset zrušit ten ranní trénink a ten zápas. To je snad prokletí. Ale ne, na ten trénink bys jít měla. V zámku je bezpečno a já to s dětmi dost umím. Můžeme ho pohlídat s Kálem. Rychleji, sráží se to. Můj zajatec na zámku Duncanových. Musím dostat do rukou Vlada Tempoše. A jeho papínek mi bude muset svěřit velení kraslavské armády, jestli chce svého synka ještě někdy vidět živého. A jak budu mít vojáky na povel, budu moct konečně zničit zemi. Je v tom pěkně horko. A je to ta nejblbější maska na světě. Přestaň kňourat. Jedině takhle se toho zápasu můžeme zúčastnit a dostat se blíž k bratrům Kristovovi. Pěkný, Taro. Ale jestli se vážně chceš dostat do týmu na letní turnaj, musíš zapracovat na svý slabině. Na střílení. Dej si teď 3 rány. A zkus se trefit aspoň 2x. Nejde to! Jak se tady má někdo soustředit, když tu povykujou ty 2 otravky? Padáme do sprchy. Přísahám, že to umím líp. Fakt chci být letos v létě v týmu. Jasně. Tak nám to ukážeš večer při zápase a potom se rozhodneme. Ale je tu jeden problém, Taro. Jakej? Jsi v klučičí šatně. Takhle mě ještě v životě nikdo neurazil. To je ale příšerný kluk. Babičko, ani když jsem jako nestvůra, neposlechne mě. Víte, co říká můj pan Vrba? Semšanachové jsou daleko lepší než strážci. Můžeš se chvíli bavit v knihovně. Máš tu spoustu knih o tom, jací jsou semšanachové. Uvidíš a vždycky nakonec prohrajou. Co bys mi chtěl říct, Galante? Knihy o semšanachách. A přesně to jsme hledali. Že jo, pane Vrbo? Nadpřirozené supersíly pro blbečky? Já nejsem blbeček. Superschopnosti pro elfy, mořské pany a...
upíry. To je ono. Postav se na vyvýšené místo, co nejblíže úplňku. Potom sněz pár žíní z hřívy Pegase. To je tajemství, jak upír může získat superschopnosti. Budeme potřebovat hřívu Pegase. Posloucháte, pane Vrbo? A konečně země bude semšaná. A nikdo nikdy už si nedovolí mi rozkazovat. Říkám ti, že čelisti noci jsou pro upíra ideální. Vážně. To je jedno, to jak je starý. Kále, z těch filmů bude mít noční můry. Hele, co třeba dobrodružství Teda, kouzelného krocánka? Dejte to pryč, to je strašlivý. Je to jen krocan. Nemá zuby, to je hrůza. Řeknu otci, že jste mě chtěli doživotně traumatizovat. Určitě ho zvládnete? Uděláme, co se dá, a ty už radši běž, nebo přijdeš pozdě. Když myslíš. Via transportus! Spero, napadlo mě, že nemá smysl, abychom ten večer promarnili oba. Na hlídání Vlada stačí jeden z nás. Takže ten druhej by mohl, nevím, třeba by se mohl seznámit s rozleskávačkama. Máš pravdu, takže by aspoň jeden z nás mohl jít na zápas a fandit Taře, střihnem si? No víš, já myslel, že když máš ráda děti, no tak, fajn. Raz, dva, tři, nůžky. Kámen, vyhrála jsem. Díky, Kále. Všem rostleskávačkám řeknu, že je pozdravuješ. Via transportus. Já, to jsem fakt vyhrál hlavní cenu. Celý večer strávím sám s tou malou obludkou. Nic horšího mě fakt nenapadá. Dobře, tak tohle je horší. Útočí Sirína? Drží mě tu ve vězení. Mladý muži, kdyby na tvé nesnesitelné hlavince nespočíval meziplanetární mír, už dávno bych tě poslala zpátky do Kraslavie. Ale než ten požehnaný den nadejde, smíš si hrát jen v zahradě, a to s doprovodem. Chci si tam hrát s tím psem. Dobrá. Cože? Pokud tam Kál půjde s vámi. Ne. Jak tě to pořád může bavit po 30. hodu? Kdo říkal, že mě to baví? To je jen aportovací pot. Nemůže to potlačit? Tak za mnou po dalších 200-300 hodech přijďte zpátky do zámku. Já jdu vybrat nějaký film. Jsem kouzelník. Jsem. Chceš to, jo? Tak to vypadá, že jsme v pořádném maléru. Můj syn tam není? Mám pro něj dojít? Tak to beru jako ano. Kde je Vlad? Chce s ním mluvit jeho otec. Neříkej mi, že... Tak, já čekám. Skvělý. To je ta poslední kašna a pohár přeteče. A Black Bulls se rozjeli. V první čtvrtině zaostávali, ale pak se vzpamatovali díky dvojčatům Gritovovým a talentovanému nováčkovi v týmu Taře Duncanové, která dnes hraje poprvé. Sirína se v žádném případě nemohla dostat na pozemek a unést vašeho syna. To je nemožné. Buď se schovává, nebo někam utekl. To je absurdní. Nevím, proč bych neměl poslat svá vojska, aby oblehla Rosemont, dokud mého syna nenajdou. Kvůli zdravému rozumu? Od samého začátku jste mi lhali. Jste spolčení se Sirínou, to znamená válku. Upozorním Čema, aby zdržel příchod upírské armády na zemi, co nejdéle to půjde. Kále, zavolej všechny strážce, kteří se mohou dostavit. Manitu, prohledej dům. A kde je u všech všudy Tara? A další naděje. Dokážou i Black Bulls využít? Míč má v rukou Duncanova, která právě pohřbila dvě volné střely. Do poločasu zbývá jen pár vteřin. Uvidíme, jestli dostane svůj tým do vedení.
Haha, konečně máme pořádnýho maskota. Teď je míč na mým hřišti. A zvukové znamení. Druhý poločas začne za 20 minut. Taro! Galante, někdo napadl Galanta! Galante! Promiň, neměla jsem tě tu nechat bezbranýho. Postav se na vyvýšené místo co nejblíže k úplňku. Potom sněz pár žíní z hřívy Pegase. To je tajemství, jak upír může získat superschopnosti. Kde jste byli? Jsme ve válce. A s kým? S upíry. Vlad utekl a jeho tatík si teď myslí, že spolupracujeme se Sirínou. Musíme mu syna vrátit, než jeho armáda všechno zničí. Podle Robina se Vlad chce stát Semšanachem. To kouzlo na superschopnosti. Vlad určitě napadl Galanta, aby mu mohl ukrást žíně z hřívy. Podle toho kouzla musí stát někde hodně vysoko, takže bude snaží ho najít. Kále, musíme se dostat do vyhlídkového patra rozhledny. Taro, přijdeš za námi, až se postaráš o Galanta? Mhm. Via Transportus! 15 minut do začátku druhého poločasu. Via Reparus Transportus! Holka? Dej mi ručník! Dělej! Zatracená magie. Našli jste ho? Ne. Ten upírek zmizel bůh ví kam. Tak co myslíte, pane Vrbo? Že je tohle to nejlepší místo, kde získat super schopnosti? To je Vlad! Je na střeše! Ať se stanu tím nejzlejším Semšanachem na světě! Ne! Via Transformus! Dokážete to někdo vysvětlit? Já jo. Galant je tvůj průvodce, jsi to v podstatě ty, až na ty žíně ve hřívě. A tvoje kouzlení je trochu náhodný. Tady to máš. Odvedeme ho k mistru Čemovi. Vlade, pojď maličký. Měl by tu někde být. Cítím ho. O, Vlade, konečně, tady jsi. Vrať se, ty malej krocane! Ja. Už zase oni. Via Torturus! Via Asomus! Paralysus Levitus! Já to věděl. Zrádce a strážci. Od samého začátku jste spolupracovali. Kde je můj syn? Mluvte, nebo vás nechám spadnout. Tamhle, je to ten krocan. Háři! U schnilých drákulových dásní. Moje armády zničí, co se jim postaví do cesty, dokud nenajdou mého syna. Pane Vrbo! Vlade, umíchte ságu. Via Levitus Reformus!
Synáčku můj, pojď k tatínkovi, moc jsem se bál, že už tě nikdy neuvidím. Pane prezidente. Mistře Čeme, přijměte prosím moji omluvu. Spojím se se svými upíry a odvolám invazi. Pojďme do zámku Duncanových, abyste jim mohl zavolat co nejdříve. Kde je Tara? Omluvíte nás? Musíme se dostat na jeden zápas. A já dělám maskota, takže... Naschled. Do konce zápasu zbývá posledních 5 vteřin. Nádherná akce tady Duncanové. Přihrává Jeremymu Kristovovi a zásah. Black Bulls z Rosemondu vyhrávají zápas. Ten maskot je pěkně silnej, co říkáš? Přijměte prosím mou omluvu za všechny nepříjemnosti, které způsobil. Vlade, dokud to nedovolím, nebude kouzlení. Jen protože jsem chtěl být sem Šanachem? To není fér. Ne, to protože ses proměnil v krocana. Nemají žádné zuby. Běhá mi z toho mráz po zádech. Via Transportus! Ti upíři jsou pěkně divní, co? To budou Jordan a Jeremy. Přišli se zeptat, jestli budem v týmu na letní turnaj. Moment. Jako váš agent chci vidět smlouvu, než budu souhlasit s vaší účastí. Od kdy máme nějakýho agenta? Kále, v létě budou na každém zápase roztaskávačky. Tak, Vladí. Pojďte dál. Televize Nova uvádí Čarodějka Tara. Tam, kde žijeme vampíři, klukovlaci a nestvůry, rakot a kouzla, alchymie, velká síla, sama nemůžu bojovat a kouzlit navždy pro sílu zrozená Čarodějka. Tara Duncan, Tara Duncan. Neposlušný upírek. Ta děsná upírka utekla. Ale určitě to ode mě schytala. S tou si to vyřídíme později. Mistr Čem chce, abychom toho malého dostali někam do bezpečí. Hak! Fafnir, vrať se co nejrychleji zpátky. Ten mě ničí. Via Transportus! Ta bláznivka s těmi kladivy mě skoro omráčila. Prokletá kouzelnice! Ale za to mi všichni zaplatíte, vy strážci země. Sice jste mi teď mého vězně ukradli, ale já ho dostanu zpátky. Najděte ho! Rychle! Galante, tohle mi radši zítra během zápasu nedělej, nebo moje utajení vyjde před ostatními najevo. Asi tě nechám v šatně, ani nechci pomyslet, co by tomu řekl mistr Čem a... Chcete, abych dostala infarkt? Vyděsil jsem tě? To nechápu. Ještě ráno mi všichni říkali, jak dobře vypadám. Kdo všichni? Třeba nějaká krásná dračice? Mám pro vás misi, Alfa týme. Dneska? Dneska mám ten velký zápas. Tohle je Kol Tempoš, prezident Kraslavie. Země upírů v jinosvětě a jeho syn Vlad. Toho hocha unesli. Jedna naše stará známá, která chce vydírat jeho otce, ho odnesla na zemi. Upírka Sirina.
Naštěstí včera v noci se beta týmu podařilo tu odpadlou upírku překvapit a zajatce vysvobodit. Takže konec dobrý, všechno dobré? Ne tak úplně. Sirina má v jinosvětě spojence. Dokud nebude za mřížemi, bude podle mě bezpečnější nechat Vlada v ochranné péči na zemi. Přesněji tady v zámku. Vy budete jeho tělesná stráž. Spíš jako jeho chůby. Ha, to znamená, že na ten zápas můžu jít. Jen toho netopírka musíme nechat tady. V zámku se mu nic špatného nestane. Neberte tu misi na lehkou váhu. Jestli se tu prezidentovu synovi něco stane, draze to těm upírům zaplatíme. Taro Duncanová? Mladá dámo, jak to, že jsi mi zapomněla říct, že dnes k snídani očekáváme hosty? Omlouvám se. Během kouzla transportu s mou pozornost narušil tenhle sobecký blbeček, který nemyslí na nikoho jiného než na sebe. Ty jsi blbeček, ne já. Je to tady děsný, děsně ošklivý. A tahle ženská je děsně stará. Jestli se ještě někdo opováží říct o mně, že jsem stará, čeká ho takový levitus blokus, že na to do smrti nezapomene. Omlouvám se za ten uvítací výbor. Babička má prostě těžký rána. Tak tohle, to je...